pohár, víš? Prostě o Sigma. Ben. FK nebo SK? Už jsou SK, už jsou SK. Sigma jenom Sigma. Jako klas... Jo, prostě jenom jeden teď. Teď. Už je to SKáčko všechno. SKáčko. Všechno, jo? Už prohrál Líku mě s Rytkem. Konečně skápne. Jsi mysleli, jak se dobře. Prostě. Pojď ten balón tam. Nenáš? Já jsem myslel, že byl bys balón. Můj. V Kambombiku výborný balón. Aha, tak ho nech tady. Jak se víňá. Pojďte, Hoši, pojďme. Hoši, já od začátku jde. A jo, už nějaký strom, když se rozletí. Pojď, ale Bombaj, pojď. Od začátku naplno. Teď bude nějaká standard. Otoč se, Rostu. Pojďte, Kuba, ještě v noc. Za tebou. Dobrý míč. Martin, pod tebou! Marťo, těsně chlapa! Přes to hlavičku vždycky oni, vole. Čo, vole, to není. Pojď, pojď, ty bez chlapa, to posuňte tam. Vše. Tak byl u něho Drahoš. Dobré, máme. Bylo tam Pepa, vole, to je neznáme, ty. Kuzo, Rostio! To nemá na kytaru. Ale!